Ahoj, tady Dave. Dneska se budeme zabývat úplně něčem jiným. Ne, dělám si srandu, nejsem Dave. Jsem Indy, jejich hlavní timelapsář. Takže ty krásný timelapsy, co vidíte, jsou ode mě. No, trošku vypadám jinak než Dave, protože jako v každý zemi, kde mají třeba, my máme Ježíška, jiné mají Santa Clause, tak zkrátka i já vypadám jinak, ať se to trošku obzvláštníte. Přes Vánoce si dají kluci trošku pauzu, protože i oni si chtějí dát kapra, salát, cukroví, všechno, co se tak jako normálně jí, že jo. Neuvidíte teda bohužel žádný video, to přijde až po novém roce. A to vůbec nevadí. Na webu napotitku.cz jde text, který se bude zabývat Shakespearem až modernistama. Což je velká inspirace pro vás, abyste si mohli něco přečíst. No a tak si čtěte, užívejte Vánoce a shlídněte díly, které jste ještě neviděli. Ciao.